10. března 1968 jsme seděli v redakci s redaktorem Walterem Stambergerem a pročítali jsme naše a zahraniční noviny. Pečlivě jsme v nich zaškrtávali, co se všechno píše o smrti Jana Masaryka k 20. výročí této smrti. Četli jsme o sebevraždě, která měla zachránit národ, či byla vynucena tlakem osobních přátel Jana Masaryka v Anglii a Americe. Nejednou jsme se setkali s hrozným slovem. Vražda. Samozřejmě se nám dostalo do rukou i toto číslo časopisu Der Spiegel, které před 3 lety na celém území Československé republiky bylo zabaveno hlavní zprávou tiskového dozoru. Autor článku Michael Rand se tam rovněž domnívá, že v případě Jana Masaryka se jednalo o vraždu. Poněvadž jsme neznali žádného západoněmeckého novináře, který by se nazýval Michael Rand, zavolali jsme přímo do Hamburku, do Spiegelu. Tam jsme se dozvěděli, že Michael Rand je Benno Weigl, bydlí v Londýně a má telefonní číslo FLE 3966. Prosím vás, jaké voláte číslo v Londýně? FLE. Co je na začátku? Ano, František Lutý. Jo, František, tak čekejte okamžik, jo. Z telefonického rozhovoru s panem Weiglem jsme se dozvěděli, že spousta údajů, kterých používá ve svém článku, je z druhé, z třetí ruky. Sám se domnívá, že se jedná v mnoha případech o dohady. Když nám nakonec řekl, že si za svým článkem stojí pouze z 80%. Já více méně za tím článkem furt ještě 80% stojím. Rozhodli jsme se, že i tento materiál budeme brát s velkou, velkou rezervou. A slíbili jsme si, že se do toho pustíme sami. Na vlastní pěst. Toto je pravé křídlo Černínského paláce. V těchto oknech byla ložnice a koupelna Jana Masaryka. Ráno 10. března 1948 bylo okno v koupelně otevřeno do kořán. Tady se to stalo. Nad ložnicí Jana Masaryka ve 3. poschodí Černínského paláce byly tenkrát 2 byty. V jednom bydlel Bohumil Příhoda, komorník Jana Masaryka, a ve druhém Václav Topinka, správce domácností. Václav Topinka tenkrát ráno 10. března 1948 byl v koupelně a v ložnici Jana Masaryka mnohem dřív, než se dostavili vyšetřovací orgány. Požádali jsme proto pana Topinku, aby nám vylíčil, čeho si tam všiml. Dříve než tady na betonové ploše 3. nádvoří Černínského paláce spatřil tělo mrtvého. Ty byly zavřeny, já jsem je rychle otevřel pruce, pruce otevřel, zbouchnu, koukám, tohle bylo otevřený, tyhle ty dveře byly otevřený, tady ten stolek byl šikmo, plný, tady věci, ta postel byla šikma, rozházená, polštáře nikde, stoleček byl skoro převrácený, tadyhle byly hozený nějaký skleničky dvě, tyhle ty pana ministra kapesníky, tady byl kapesník, tady byla jedna láhvička a nějaký košile, tady. Teď jsem vnikneme, tohle bylo tady otevřený, teda ta předložka byla u záchodu takhle hozena, záchod byl špinavý hrozně, teď tady, tady ta před byla hozená na ten bydlet, ve vaně byl polštář, tohle to bylo hozený, ten frotel byl hozený přes ty šaty tady. Tady ta lavice, co byla šikmo, v okno otevřený, strašně zamazaný, tady byly špíny, na dveří, prkínko bylo umazané, tady byly obtisky, nahoře byl obtisek a zkrátka v okno bylo celý zamazaný. Tohle to bylo hozený tady, tak a tohle bylo roztažený, pleta pryč. Vrátil jsem se zpět a utíkám do haly. Příhoda za mnou, pan ministr nikde. Utíkáme dál do loďie. Tady
šeročástečně. Lítáme sem a koukáme se oba na dvůr, co se děje. Tady bylo tohleto, bylo povotevřený, protože se tady luftovalo. A koukáme, tam někdo byl přikrytej, ruce vidíme a nohy. Tak rychle zase zpátky do výtahu. Jedeme dolů. Ve vrátnicích Černínského paláce tenkrát z 9. na 10. březen 1948 měli službu čtyři příslušníci Sboru národní bezpečnosti. Jedním z nich byl Josef Klapka. Tenkrát vypadal takhle. Záhy po smrti Jana Masaryka byl ze služeb Sboru národní bezpečnosti propuštěn. Josef Klapka byl u mrtvého jako první. Zeptali jsme se ho, co jste dělal potom, pane Klapko. Potom? Já jsem si vůbec nehnul. Vůbec jsem s ním nehejbal. Utěkal jsem, hned jsem šel zase volat ještě ochránku, bo já jsem napřed se musel přesvědčit, já to bude chtěl věřit, že jo, co je. Až on mě blábolil, když tam přišel ten Mexbaur. Já mu nerozuměl, co říkal. A to jsem slyšel výborně před 20 lety, jo. Vám co se stalo? A on povídal, pan ministr je tam mrtev, jo. No, tak jsem se utíkal podívat, no, když jsem to viděl všechno, podíval jsem se, ale jsem to zvednul, jo, vidím kalnej zrak, už teda řeknu, dýchal jsem srdce, no dýchat to jsem poznal, tlutkátko jsem neměl, ale hned jsem se vrátil a telefonu pro ochranku, jo. Zeptali jsme se samozřejmě pana Klapky, zda si nevšiml něčeho neobvyklého, neobyčejného. To jsem si právě, to vám říkám, to je jediná věc, kterou jsem udělal pitomou, že nemůžu říct, byl střelený, anebo tento. Až potom, když bylo to, ty nosítka, jo, tak jsem viděl, že ta pravá strana, že je zakrvácá těch nosítek, jak ho položili na ně, no. Navštívili jsme i zmíněného pana Příhodu, komorníka, který se stále více a více upamatovával na to, čeho si všiml v koupelně Jana Masaryka. Rozházený žiletky po umyvadle. Když mu to připravoval, tak jsem mu dal jenom jednu vždycky do strojku. Pak jsem viděl na zemi od vany předložku danou pod umyvadlo, k umyvadlu. A tři podložky tam byly a polštář na to. A pak jsem objevil tam na klice tu šňůru s pyžama. Doktor Gerner z tehdejší kriminální ústředny se nemohl zdržet v ložnici a koupelně Jana Masaryka déle než 15 či 20 minut. Celé vyšetřování totiž záhy převzala i po kriminalistické stránce státní bezpečnost. Doktor Gerner o pádu Jana Masaryka nám řekl toto. Poloha Jana Masaryka před pádem byla taková, že seděl na plošině okení obličejem do místnosti. V tom daném případě vysvětlují si pád tak, že nastal zpětným zvratem a rotací těla, takže pád se uskutečnil tak, že ministr Masaryk dopadl na nohy a sice po pádu čelem ke zdi. Takže i roztříštěnost obou nohou odpovídala této mé úvaze a odpovídala tomu i poloha ležícího ministra, který ležel nohama ke zdi a ležel na zádech. Během několika dnů jsme se dostavili za dalšími a dalšími svědky, kteří se tenkrát ráno a dopoledne 10. března 1948 vyskytovali v Černínském paláci. Manželka, správce domácnosti, která v soukromém křídle Černínského paláce byla zároveň kuchařkou, nám líčila události takto. No mezi tak 9. a 10. hodinou přišel manžel domů a říká, všechen personál se půjdeme rozloučit s panem ministrem, oni ho povezou na pitvu. Tak jsme tam všichni k němu sešli, všichni stáli okolo postele, jen já jediná jsem šla k obličeji a hladila jsem ho. Když jsem ho hladila, tak se nám všem zdálo, že tak jako pootevřel očko a tak jako ty ústa, když se mu skřivily. Ale ten výraz měl takovej vyděšený. Teď zhladila jsem ho i po rukách a mně se zdálo, že ty ruce má takový špinavý.
Potom jsem mu se takhle odhodnula nějak tuhle, stála jsem po pravý takhle straně u něho. Takhle jsem mu říkám, Ježišmarja, on má tohle to všecko tady takový modrý. A jak jsem takhle se dotkla, tak tadyhle mezi tou místou jsem viděla takovou dírku jako hrášek. A okolo bylo takový jako zčernalá krev, mě připadalo. A já říkám, co to tadyhle za tu dírku má v tom, ten tajný, co tam byl, říkal, tak už musíte odejít, už tu nemůžete být. Jan Masaryk byl přivezen do pitevny kolem poledne. O tom, kdo se pitvy zúčastnil, nám podal informace bývalý tajemník Jana Masaryka, doktor Sum. No, pokud já si vzpomínám, tak pitvu prováděl tehdy profesor doktor Hájek, potom tam byl docent Tesař a byl tam prosektor Pan Pánek. A pak tam byl doktor Špaček a já jako tajemníci a pak tam byli ještě nějací dva pánové, které jsem neznal. Pana Pánka jsme zastihli na radiologickém oddělení Všeobecné nemocnice v Praze. Nejdříve jsme se zeptali na ohledání zevní. No tam se našlo hlavně rozbití pat a oděrky na, přesně nevím, jestli na pravý nebo na levý kyčle. A jinak nebylo nikde žádný známky na těle shledány. A čmrtvola byla před tím, než nám byla přivezena, byla slečená a umytá. Takže a tam ani nějaký ten písek nebo něco takového tam taky nebylo. Ta nám byla dodána, zabalená v prostěradle. Potom se řeč stočila na ohledání vnitřní. Pan Pánek se vyjádřil, že smrt nastala zcela určitě pádem. Srdce Jana Masaryka bylo utrženo. Nakonec jsme se ještě zeptali, zda se prováděla chemická analýza. Chemická analýza se neprováděla, poněvadž ti, co byli přítomní z té státní policie, si to výslovně nepřáli. Odpověď pana Pánka nás zarazila. Kdypak se vůbec provádí chemická analýza? Chemická analýza se dělá jedině, když je podezření, anebo když na té pitvě záleží. A co pak tady na té pitvě nezáleží? Záleželo. No tak proč se nedělá? Zákaz. Objevují se další nová fakta. Nová svědectví, noví svědci. Případem se začala zabývat generální prokuratura. Dnes už víme, že náš pořad o smrti Jana Masaryka bude mnohem složitější a obtížnější prací, o které jsme neměli před měsícem ještě ani potuchy. Pokusíme se vás alespoň průběžně informovat o všech dalších svědectvích, která zachytí naše kamery a magnetofony.